hrubostě. Lamentovalo to zvíře a pustilo se přes louku. Králík v kabátku a s hodinkami. Podívala se Alenka a rozběhla se za ní. V tom okamžení se její dlouhá chvíle zmrzkla a zmizela ze světa. Už chytala holčička králíka za rukáv, když ušák hub zmizel v králičí díře na konci té louky. Alenka bez sebe menšího rozmýšlení hubla také, přeci si zase nepřivolá zpátky svoji dlouhou chvíli. Skočila tedy rovnýma nohama a padala. Ta díra byla hlubší, než si dokázala představit. Padala a padala a padala a nutno uznat, že to bylo moc pěkné padání. A pěkné bylo i Alenčino dopadnutí, protože si při něm ani trochu nenatloukla. Dosedla jako pírko na zem prostorné osvětlené síně, ve které byla spousta dveří a dvířek. Její bílý králík stál uprostřed, znepokojeně sledoval své hodinky a naříkal: "Ach, ouvej, to je ale vážně pozdě." Pak nabral rychlost a fr, uháněl pryč, jenže to už Alenka brala za kliky těch dveří a zkoušela je otevřít. Marně, všechny byly zamčené. Co s tím? Za normálních okolností by se nedalo nic dělat, ale kouzla toho dne ještě zdaleka nekončila. Před Alenkou se náhle objevil malý skleněný stolek a na něm klíč, zlatý klíček, možná tak pro panenky, nebo že by do těch malinkatých dvířek zazál clonkou. Jasně, že tam pasoval a dvířka odemkl jako nic. Odemkl a otevřel Alence výhled do té vůbec nejkrásnější zahrady na světě. Holčička okamžitě zatoužila dostat se mezi divoce rostoucí rostliny, zmočit dlaně v křišťálových fontánách, posadit se na vyřezávanou lavičku. No jo, to by ale musela být malá jako trpaslík, při své holčičí velikosti nedokáže prostrčit skrz dvířka ani hlavu. Ach jo, kdyby se tak stal zázrak, který by Alenku zmenšil. Když nic, vypije aspoň obsah lávičky, která se zčista jasna objevila na stolku, stejným kouzlem jako předtím stolek. Bez taky na ní nápis "Vypij mě". Lahodná tekutina nejenom že divence chutnala, ještě jí splnila její velké přání. Zmenšila jí. Teď už Alence v cestě do zahrady nic nebrání. Pane, brání. Znovu zamčená dvířka a klíček na stolku, který je nyní pro Alenku tak vysoko, že se k němu nedostane ani kdyby se postavila na hlavu. Že by jí pomohla sušenka s čokoládovým nápisem "Sněz mě". Křup, křup, jedno sousto, druhé sousto. S každým soustem Alenka trochu povyrostla a rostla a pořád rostla, až narazila hlavou do stropu síně. A že bylo hodně vysoko, jenže takhle se do té malé krásné zahrady nikdy nepodívám. Spustily se dívence slzy z očí a padaly co by obří kapky na zem. Káp, cáp, káp, kolem šel zrovna bílý králík, v ruce kožené rukavičky a parádní vějíř. Třeba by jí tenhle divný užák mohl pomoci. Určitě se v pravidlech čarovné země králičí nory vyzná jako málo kdo. Haló, pane králíku, prosím pěkně. Zavolala na něj prosebně, jenže zvířátko se obrovské holčičky leklo, upustilo na zem rukavičky i vějíř a pátilo pryč, jako by mu šlo o život. Ach jo, zvedla Alenka králíkovi věci ze země. Nebyla snad lepší moje dlouhá chvíle na louce, než celý tento svět vzhůru nohama. Zoufala si a stýskala si a ovívala se přitom bezděčně vějířem. A jak se tak ovívala, začala se zmenšovat a zmenšovala se, až byla tak maličká, že mohla projít těmi miniaturními dvířky úplně pohodlně. To by ovšem zase nesměl zůstat zlatý klíček na skleněném stolku. Já jsem ale popleta, zlikla Alenka a jak zvlikla, tak uklouzla, až pluňk spadla do moře. Alespoň si myslela, že do moře, když ta hluboká voda byla celá slaná. Pomoc, já se topím, volala a plavala sem a tam a při tom plavání a topení pochopila, že to moře je vlastně kaluží jejich slz, vyplakaných v době, kdy byla veliká až do stropu. To je dobré, ještě se nakonec utopím ve vlastních slzách. Něco tak divného se přece
si ovšem všimnout lákavé lávičky s ještě lákavějším obsahem. Sice mě tentokrát nevybízí k tomu, abych ji vypila, ale já ji vypiju a uvidím, co se se mnou stane. Nezaváhla Alenka ani na minutu a pila až do samého dna a zase vyrostla. Po kolikáté toho dne už, nyní ovšem vyrostla tak, že hlavou prorazila strop králíkova domku a ruce a nohy bez ladu a skladu trčely z oken a dveří. To jsem to vymňoukla, zbílala si za své nápady. Takhle tedy budu sedět s Tomem napíchnutým na krku až do soudného dne. Zoufala si a v tom zoufání kouzla do koláčku, který námatala na zemi a vzum, zase se zcvrkla do úplně malinkatého stavu a vyběhla ven. Když je člověk malý jako Alenka, je proti němu všechno nehorázně velké. Klidně i štěně, které běželo po cestičce a které by se jindy pohodlně vešlo holčičce do náručí. Chtělo si s Alenkou hrát, co pak to ale jde. Je na čase se zvětšit a to rychle, co nejrychleji, než pejska omrzím a uteče mi, dumala Alenka a rozlížela se kolem sebe, jestli neuvidí něco, co by mohla sníst a co by jí zase učinilo normální holčičkou. Z Alenčina počínání je patrno, že si na podivnosti říže na konci králičí nory už docela zvykla, že by se svědčovací kouzlo ukrývalo v té obrovitánské houbě, říkala si Alenka, když ji obcházela. Potom si stoupla na špičky a kuk, dívá se do vyvalených očí tlusté housenky, která si hověla na širokém klobouku houby, jako na bohovce. Ale, to jsou k nám hosti, řekla líně ta housenka. Co jsi zač? Ani nevím, pokrčila Alenka smutně ramínky. Chvíli jsem velká, jinou chvíli úplně malinká. Jeden se v sobě nevyzná. Když jsem velká, vzpomenu si na násobilku i na všechny básničky. Jakmile se zmenším, všechno zapomenu a popletu. Právě proto bych byla moc ráda zase velká. A také kvůli štěněti, se kterým bych si moc ráda hrála, ale které už asi uteklo. Pokud je pro tebe tolik důležité umět násobilku, básničky a kdo ví, co ještě, uloupni si z mé houby. Kousek z jedné strany tě udělá velkou, sousto ze strany opačné tě zmenší. Utrousila housenka svoji radu a pozorovala Alenku, jak zkouší účinky zázračné houby. Chvíli se zmrskávala, chvíli vytahovala do délky, až se ustálela na té nejpříjemnější velikosti, která s ní učinila opravdovou Alenku. Jen co dosáhla Alenka na své správné výšky, houba zmizela a s ní i tlustá housenka a na místině vyrostl před holčičkou domek. Domek na první pohled útulný, ovšem zevnitř se ozývalo bublání a křičení a kýchání a z okna čas od času vylétl rozeslaný porcelánový talíř nebo šálek. Jděte nám z cesty, slečinko, jsme královští lokajové a neseme vévodkyni pozvání na kroket. Berte to prosím vážně, to pozvání je od samotné královny. Naparovali se dva panáčci v livrejích, kteří udýchaně doběhli k domku. Alenka na ně vyvalila oči, poněvadž takové tvoje nikdy neviděla. Jeden vypadal jako žába v paruce a ten druhý pro změnu jako ryba v paruce. Oni měla převzala z jejich plutví a žabích tlapek velkou obálku s pozváním. A než se nadála, stála na prahu domku, ruku s
Šklípa a posměšně mňoukala. Šklípo, myslíte, že byste mi mohla poradit, kam se mám vydat? Zeptala se Alenka uctivě, protože měla před ostrými trápky a ještě ostřejšími zuby kočky Šklípy docela respekt. Záleží na tom, kam se chceš vydat, mňoukla Šklípa v odpověď. To je jedno, prostě někam, nevěděla Alenka. No, máš před sebou pouze dvě cesty. Jedna vede k Kloboučníkovi, ta druhá k Zajíci Březňákovi, rozumovala Šklípa. Prostě si jednu vyber. Ale to už vlastně neřekla kočka, jen její šklep, protože kočka jako taková se mezi tím celá vytratila. Klobouk nebo Zajíc Březňák, zpívala si do kroku Alenka a aniž by věděla proč, rozhodla se pro Březňáka. A jen se tak stalo, ocitla se u Březňáka na zahradě. Takhle to v té říši fungovalo. Březňák seděl u dlouhého stolu, probíhajícího se pod čajovým nádobím. Vedle něj seděl Kloboučník a vprostřed stolu ve velké nádobě spokojeně podřimoval plch. Alence zakručilo v břiše, aby ne, vždyť už byl čas na malou svačinku, a posadila se ke stolu. Samozřejmě, že až poté, co se zdvořile otázala, jestli pak víš, proč já vrán jako psací stůl, vybavil na ní Kloboučník a Alenka zatleskala rukama. Skvělé, budeme si dávat hádanky, ty já moc ráda, pomyslela si. Tleskáš, protože znáš odpověď, zeptal se Březňák, tak pak řekni, co si myslíš. Jo, vždyť ano, řeknu, co si myslím, tedy myslím, co říkám, však je to stejné. Není, vyskočil Kloboučník, nebo si snad myslíš, že vidím, co jím, je to též jako jím, co vidím. A nebo dýchám, když spím, jako spím, když dýchám, vydechl plch jen tak mimochodem ze spaní. Ale ne, rozčiloval se Kloboučník, vytáhl z kapsy své hodinky, zíral do nich a vztekle jimi třepal. Jdou o dva dny pozadu, zase si je namazal máslem, jako bys nevěděl, že máslo hodinkám neprospívá, vyčítal Březňákovi, který se bránil. Že by jim nesvědčilo ani moje nejlepší a nejhodnější mázílko. Oho, nesvědčilo, poněvadž si je mazal nožem na chleba a zanesl si do koleček drobečky. Cípal dál Kloboučník. Co to je za divné hodinky, které ukazují, co je za den a ne kolik je hodin, kroutila hlavou Alenka. Nekrouti hlavou a raději už nám odpověz na naši hádanku, přerušil Alenku Kloboučník. Znáš řešení? Ne, řekla smutně Alenka. Ty snad ano, ani já ne, podotkl Kloboučník. Odpověď neznal ani Zajíc, ani spící plch. Pěkně tady nakládáte s časem, podotkla holčička, které už zase začínala být dlouhá chvíle. Jako bys znala, kdo je čas, poučoval Kloboučník. Já ho znám, je to někdo. Ráno vstaneš a nechce se ti do školy. Co udělá čas? Postune se na půl druhou, na dobu oběda. A smál se vítězoslavně mužík. To je pěkné, ale co když ještě nebudu mít hlad? Otázala se Alenka. Budeš půl druhé čekat tak dlouho, dokud ti nezačne kručit v břiše. Jak jednoduché, smál se Kloboučník. Uprostřed smíchu ale zesmutnil. Jenže na mě čas zanevřel, když jsem zkazil u královny své pěvecké vystoupení a přestal mi sloužit. Takže mám pořád 5 hodin. Tady čas na svačinu a čaj. Kdy mám ale najít čas umýt nádobí a nachystat občerstvení. Proto se náš stůl prohýbá pod náporem šálků, talířků a mističek. Vždycky, když zašpiníme jedny, přesuneme se u stolu k těm novým, čistým. Není to chytré? To už bylo na Alenku moc. Navíc rozilo, že její dlouhá chvíle zase popadne do spáru. A tak se se všemi těmi kumpány rozloučila, opustila jejich čajový sedánek a vydala se na cestu. Šla a šla, až došla ke stromu zvrátky v mohutném kmeni. Vlezla tedy do těch vrátek a ocitla se v té velké síni se spoustou dveří a dvířek, ve které přistála na samém začátku. Jenže tentokrát už malá, miniaturní dvířka za záclonkou otevřela a konečně se jimi protáhla do té vůbec nejkrásnější zahrady na světě. Natírej to pořádně, podívej, kape ti to na zem. Snaž se přece trochu, jinak víš, co s námi královna udělá. Hádali se 3 placetí karetní kluci zahradníci u keříku s bílými růžemi. Do toho se všech sil měnili velkou štětku, namočenou v červené barvě, bílé lavičky růží narůměné. Alenka se u nich zastavila a nevěřícně nad nimi kroutila hlavou. Proč ty bílé květi natíráte na rudo? Přece proto, aby se královna nezlobila.
se svým zkroceným plameňákem a ježkem, který se činil ze všech sil, aby ho plameňák čirou náhodou neminul. Vítězila na celé čáře. Vítězila a na všechny strany rozdávala rozkazy svým vojákům. Nechť srazí hlavy všem, kteří se kolem ní na hřišti jenom trochu neopatrněji minou. A tak zakrátko nebylo jediného hráče, který by nebyl odsouzen k smrti a kroketové hřiště zlo prázdnotu. Zbyly jen král, královna a Alenka a poněvadž rád kroket ve třech není žádná zábava, seznámila královna dívenku s ptákem Noem a poručila mu, ať ji odvede k jako želvě, ze které se vaří vylážená jako želví polévka, aby jí pověděla svůj vele smutný, neželvý příběh o dobách, kdy byla jako želva ještě želvou a aby tak děvčátko trochu poučila o útrapách života. Pravda, jako želvino dlouhé vyprávění prokládala jako želva pláčem a nešťastným vzdycháním, ovšem Alenka na tom příběhu nesledala vůbec nic smutného. Nechápala, proč jako želvě trásají srdce vzpomínky na prapodivné vyučovací předměty v její podmořské škole, či na ještě prapodivnější umří tanec. Co má být tohle za životní strasti? Na druhou stranu nemínila o tom hlouběji přemýšlet. Co pak to jde? V zemi, kde jste chvíli malí a chvíli velcí, kde mají bílí králíci hodinky a novorozeněta se mění v prasata. Když už začalo být jako želví povídání dlouhé, skoro jako Alenčina dlouhá chvíle, ozvaly se fanfáry a hlasité zvolávání k soudnímu přelíčení. Honem pojď, přerušil nohy jako želvu, popadl Alenku za ruku a už ji vlekl do soudní síně. V čele místnosti seděl soudce, král, ve velké soudcovské paruce, která mu nepadla. Vedle něj královna s přísným výrazem, víš tak přísné tváři a po stranách 12 tvorečků, soudních poradců. Bílý králík s hrudí pyšně vypjatou četl důležité obvinění a obviněný srdcový spodek spoutaný v poutech sklopil při tom čtení svoji spodkovou hlavu. Slyš ta obvinění, královna napekla koláčky a tady jste přítomný srdcový spodek, jí je všechny bezostyšně ukradl. A to se nedělá, to je vážné porušení zákona, srazte mu hlavu, skočila královna ze svého křesla králíkovi do jeho vele důležité řeči. Kde pak? Pohodil užák bordavě fousky, než se začnou vynášet tresty, je třeba předvolat svědky, nech cvičí. A tak se před soudcem a porotou vystřídal kloboučník s šálkem čaje v ruce, který celou dobu nervózně kouzal do křehkého porcelánu. Vévodčina kuchařka s pepřenkou, která stále dokola vykřikovala, že bez pepře není koláče. A co by třetího svědka předvolal bílý králík ke křížovému výslechu k Alenčině hrůze právě Alenku? Co pak ona o něčem ví? Jak má svědčit, když nemá o celé té věci ani páru? Protože u toho nikdy nebyla přítomna. Ach jo, co je tohle za pomatenou zemi, ve které se ocitla vinou své dlouhé chvíle a ve které mi právě teď král s královnou odsuzují k trestu smrti s dětím hlavy. Sedněte jí hlavu, sedněte jí hlavu, zuřila nepříčetná královna a vyskakovala ze svého křesla spíš jako tajtrlík, než mocná vládkyně. Ne, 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 to je konec, klepala se Alenka a přemýšlela, jak se z celé té šlamastiky ve zdraví a s hlavou na krku dostat. Lehké to nebylo, karty na holčičku útočily ze všech sil, Alence nezbývala, než před nimi couvat. A jak couvala, ucítila, že pomalu roste. Vnímala, jak se jí prodlužují nohy a ruce, jaký mohutní trup a hlava a jaký celá ta bláznivá soudní síň začíná být poněkud těsná. Královnin křik slábl, stejně jako zbězlý pískot poroty a všech přihlížejících. Teď už se Alenka nebála, dupla a tleskla, až se všichni